Mám pro tebe báječnou zprávu. To je strašný. To je strašné. No to je strašný. Samozřejmě. Pokud se ovšem nebojíte. Všechno je tu obrácené. Místo strašení pracujete. Děti chodí do školy a v noci spíte stejně jako lidé. Kdo tenhle nesmysl vymyslel? Jde o to, že tento dům užíváte neoprávněně. Majitelem je město, ale nikdo se sem nechce nastěhovat, protože zde straší. My strašíme tady, vy na úřadě. Je nezapotřebí začít platit nájemné. A jak vám máme platit, když nemáme žádných peněz? Tak to budete muset asi začít pracovat. Přišel jsem se zapojit do pracovního procesu. A cože to tedy umíte? Já jsem Hejkal, oni jsou čarodějnice a zde toto je vodník. Hugo se rozhodl, že začneme žít jako lidi. Ne! Ano, a přišla jsem ohlásit znásilnění. Aha, pachatel si vás v noci splet s nějakou jinou maskou, ne? Nejprve je třeba zjistit, jestli si březi. Jo. Tak jak na to koukám, ten život lidí není vůbec nudný. Vodní dýmka? To neznáte. A dět měl co dělat, aby si zachránil holoubky? Žádné podstatné jméno. Ona je krásná, ona je talentovaná, ona umí vlítnout do vzduchu zpátky na zem, to je naprostý zázrak. Nic krásnějšího jsem v životě neviděl. Pane řediteli, já jsem se asi rozdvojila. Ty krásu, dobrý. Jsem blbý, já nebo on? Budeme spolu v jedné pohádce. Rádi bychom vás pozvali na naši premiéru. Budete sedět v první řadě. To se ještě uvidí. Něco mi říká, že to bude